pohled, úsměv. Třetí věc, reagujete na text, samozřejmě. Ano? Tak. Já bych to vysvětlil přesněji. To, co jde, přišlo mu na kocou, že... No ne, on spí s babou, což by nebylo, vám by to nevadilo, že spí s babou, ale... On si s ní píše. Takže vy jste ten blbec, který se to snaží zahrát, jo? Nic se neděje. Ty ho zabila. No, nic si dušku na ní. Prostě nemá si s ním psát, to je jasný. Já bych ho zabila. Jo? Takže... Bagaž podvádí, je to v pohodě, ale prostě nepsat. Ne, to je základní pravidlo, prostě nepsat. Nejšťastnější je teda to udělat. Tak, klapka, jedem. Jedem. Líbá, že kopu posledný. Prosím vás, tam ticho, ano? Prosím, je krásko, dobrý, dobrý. Na hlas, jedem. Hej. Tak hele, přiznej se. Ta se dneska nebyla pro mě. Tak. Že ne? Ne, nebyla. Hele, jako, víš co, já bych ti to prominula, že jsi s ní spal, ale že jsi s ní ještě pořád píčneš. Neřej. To ne. To by snad bylo horší. Na hlas. No, jenže ty týraj mě zrzavý. Posíláš ještě SMSky. Tvrdě, do něj. No, ale prostě tak to je. A, dobře, lhal jsem ti, nechtěl jsem. Ublížení, přišli pauza, pauza, počkej, pauza, zahraj to, jako jsi fančenská. Pauza, a teď mu to naber na plno. Dobře, lhal jsem ti, ale pauza, a jedem. Na to, sere, mílejte se. Je to tak. Rejžu mě dobrý. Dobrý, dobrý. Ty jsou tvární. Jo. Vyborný, kolegyně vám řekne, jak to